Ahoj, dneska vám ukážu, jak si upravím šátek a použiju na to tyto vlny, které jsem rozcupovala. A vzniklo z toho toto. Tahle ta šedivá, ta šla docela špatně, protože tam není žádná nitka. Jsou to dvě stejný, stočený, takže to jde špatně, no. Nicméně něco jsem z toho natrhala takhle. Není to úplně celý, jsou tam kousíčky, ale možná to o to bude zajímavější. Z tyhle se to dělá líp. Kousek jsem si ustřihla. Vidíte, že tam jsou dvě nitky. Jedna je pevná. Vytáhnu. Si nepoužiju. A druhá je, to si myslím, že vyskouzla nebo hedvábí. Že jde úplně takto rozdělat taky. Takže ta se bude dobře plstit. Stáhnu to tak, jak se mi to líbí, nebo jak se mi to povede. Když to vytáhnu celý, tak to pak použiju na zdobení. Takže vznikly takovéto kousky. A já jsem si s nima ozdobila šátek. Sama jsem zvědavá, až pak položím vlnu a zaprstím to, co z toho vznikne. Na stranu. Tak a tady mám tenhle šátek, který budu upravovat. On byl sám takový vzdušný, sám o sobě, ale já jsem tu osnovu po celé ploše tak nepravidelně takto roztahovala. Takže vznikly takové bublinky a fakt je strašně příjemný. Samozřejmě jsem vypárala to za pošití. Tak a po celé ploše jsem začala dávat takže zase pravidelně. Začnu všívat, nejdřív jsem si myslela, že to budu protahovat z jedné ty dírky do druhé, ale tak jsem se nakonec rozhodla, že to budu prošívat cik-cak, tak jak mě to napadne. Tady na kraji budu dávat vlnu česance, zaplstím, takže by se to mělo trošku rozšířit. A sama jsem zvědavá, jak to bude vypadat. Pokud jste taky zvědaví, tak se pak přijďte podívat. Určitě nahraju video.